dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, děkuji uctivě. Dobrý večer, děkuji uctivě. Prosím vás, zachytil jsem pár takových vzrušených zpráv, že v rámci mýta nebo mýtního systému nás chtěli nebo chtějí fotit celý obličeje v tom autě. No, moc mě to nevzrušilo, protože nezlobte se, já jsem byl kvůli pokutě asi před 5 lety nebo 7 lety tamhle někde na Pankráci a ještě mě všichni radili, když jsem tam šel to vyřizovat, tak říkali, oni ti tam ukážou tvoji fotku, ale oni se musí zeptat, jestli se poznáváš. A když řekneš, že ne, tak to platit nebudeš. Protože to seš takzvaně jiná osoba. Oni pak tenhle zákon kvůli tomu změnili. No ale já tam šel, ta paní byla taková protivná trošku, vytáhla a ukázala mě moji nádhernou fotografii s tím, že jsem se teda dopouštěl přestupku a řekla, jste to vy nebo ne? Vzpomněl jsem si na Jidáše a říkal jsem si, no přece se nezapřu. Tak jsem řekl, ano, to jsem já. No, ona řekla, tak mi dáte 2000, tak jsem to zaplatil a tak dále. No od té doby se to zlepšilo. Takže občas mě přijde jenom do datové schránky, ať okamžitě zaplatím tolik a tolik set korun, že tamhle byl přestupek a tak dále. Ale je to tak rok, možná dva jsem dostal. Myslím, že to bylo z Kolína. Nejen přestupek, ale i fotografii toho přestupku. Na té fotografii jsem s Ivankou, jak letíme městem. Nepovolenou rychlostí, ale rozářený, šťastný dva lidi. Tam bylo naměřeno, kolik nám naměřili, ale my byli šťastní. Já to rád zaplatil, je to jedna z nejhezčích fotek, co máme. Děkujeme policii a jinak bych chtěl říct, každý evropský velkoměsto vás kamerama sleduje tak, že se o tom nezdá. A vy, co jste trošku nervózní, dejte si svoji poznávací značku na Facebooku, pokud to auto máte někde vyfocený. Facebook vám to hned najde. A když jsem u těch zamilovaných fotografií, chci ještě říct, my jedeme v pátek do Ostravy, kde budeme u příležitosti Valentína a vyhlásili jsme takovou specialitu, že lidi můžou posílat svoje fotografie, jmenuje se to Kiss for Kraus, takhle česky. Nejhezčích polibků, máte-li takové fotografie a my z toho vybereme ty, které se nám budou zdát nejzajímavější a 3 dvojice pozveme na show. Inspirovala nás trošku i ta moje fotografie z té pokuty, kde jsme s Ivankou šťastný v naprosto nepovolený rychlosti. Tak posílejte, my vás vybereme a těšíme se na vás v pátek v Ostravě.